Výroba tvarůžků v Lošticích na Šumpersku se z města zatím stěhovat nebude. Místní radnice totiž právě dokončuje změnu územního plánu. Nový dokument počítá s přesunem průmyslové zóny tak, aby byla dostatečně velká pro výstavbu nové výrobny. Firma totiž plánuje produkci měkkého zrajícího sýra v příštích letech až trojnásobit. Město má již souhlas vlastníků pozemků a připravený koncept nové zóny. O změně územního plánu by mělo zastupitelstvo hlasovat v únoru. Ve vojenském výcvikovém prostoru Libavá a dalších částech republiky probíhá od minulého týdne nejvýznamnější cvičení se zahraničními partnery na našem území s názvem Rammstein Rover. Jeho cílem je připravit vojáky pro široké spektrum operací, při kterých se využívá přímé letecké podpory. Obsah i rozsah cvičení je podobný jako v minulém roce. Do akce se letos zapojilo zhruba 1000 vojáků, včetně 450 zahraničních příslušníků ozbrojených sil. Cvičení bude ukončeno za týden. Do rozsáhlé výsadby a kácení zeleně se v těchto dnech pustili v Hranicích na Přerovsku. V rámci projektu, na který získala radnice dotaci, odborníci posuzovali přes 400 dřevin. Zhruba třetina z nich se bude muset kvůli jejich špatnému zdravotnímu stavu pokácet. Kromě toho bude ve městě ještě v letošním roce vysázeno na 4000 okrasných keřů a více než 100 stromů. Původně plánovanou cenu zakázky se díky veřejné soutěži podařilo snížit na necelé 2 miliony korun. Olomoucký kraj rozdělí mezi sbory dobrovolných hasičů další 1 milion korun. Peníze na odbornou přípravu, vybavení a náklady spojené s konkrétními zásahy dostane více než 120 jednotek v celém kraji. Návrh rady musí ještě schválit krajské zastupitelstvo. Zářijové rozdělování dotací je letos již druhým v pořadí. Skoro 4,5 milionu korun se zastupitelé rozhodli vyplatit dobrovolným hasičům letos v dubnu. Peníze na tyto účely kraj získal od ministerstva vnitra. Obce nad 5000 obyvatel mohou do 11. října žádat o finanční prostředky z regionálního operačního programu Střední Morava. Aktuální výzva byla vyhlášena na fyzickou revitalizaci obcí v objemu 163 milionů korun. Naopak poslední šanci dosáhnout na evropské peníze určené na revitalizaci veřejných ploch měly obce od 500 do 5000 obyvatel. Výzva s alokací 170 milionů korun byla vyhlášena v polovině srpna. Projekty bylo možné předkládat do 12. září. Při kontrolách dětských táborů v Olomouckém kraji našli hygienici na 60 závad. Během letošních prázdnin za ně udělili sankce ve výši 11 500 korun. Většinou se jednalo o drobné nedostatky, které bylo možné odstranit na místě. Za celou sezónu podnikli zaměstnanci hygienické stanice 120 kontrol. Provozovatelé měli například špatně zařízené ošetřovny. Nejčastěji ale chybovali v oblasti stravování. Léto na táborech strávilo v kraji přes 10 000 dětí. S několika měsíčním zpožděním bude v pondělí 7. října slavnostně zahájena rekonstrukce olomouckého železničního nádraží. Zakázka za 3 miliardy korun bude jednou z nejvýznamnějších investičních akcí v Olomouckém kraji. V rámci rekonstrukce má dojít k modernizaci nástupišť a vybudování jednoho zcela nového, opravě podchodu a zhruba 13 kilometrů kolejí. Inovací projde také informační systém a na bezpečnost cestujících bude dohlížet nový kamerový systém. V zimě bude v Olomouckém kraji méně neudržovaných silnic druhé a třetí třídy. Rozhodla o tom rada Olomouckého kraje, která snížila délku neudržovaných komunikací o 12 kilometrů. Ke změnám dojde v okrese Olomouc a Šumperk. Budou to například silnice v Cholině, Zábřehu nebo Přemyslovicích. V Olomouckém kraji je více než 3000 kilometrů silnic druhé a třetí třídy. Letos v zimě se nebude odstraňovat sníh a náledí na zhruba 200 kilometrech komunikací. V prostoru Přerovské vrtulníkové základny pomalu začínají přípravy na stěhování. Na konci září základna ukončí svůj vojenský letový provoz a v říjnu se přesune na letiště u Náměště nad Oslavou. Postupně už odcházejí také zaměstnanci, kterých vrtulníková základna zaměstnávala zhruba 700. Vojáci by měli přerovský areál podle rozhodnutí ministerstva obrany opustit do konce prosince. Od příštího roku zde bude provádět výcvik pilotů státní podnik LOM Praha. Vodohospodáři požádali krajský úřad Olomouckého kraje o vydání předběžného opatření, které by umožnilo snížit bobří hráz na Bratrušovském potoku. Ta způsobuje zvýšení hladiny toku, a to do takové úrovně, že je z části zatopen vypínací objekt čističky odpadních vod. V krajním případě může dojít k jeho úplnému zatopení. Efektivním řešením situace by údajně bylo odstranění hráze. To je ale možné provést pouze s platnou výjimkou, o které Povodí Moravy v těchto dnech požádalo.